lidi, vítám vás u tohohle videa a v tomhle videu je tu s váma Dominik. Ahoj lidi. A Pado. Čus. Takže jako mně budou 3 roky, jo. Padovi jsou 4. Mně jsou 2 roky. 2 roky. OK. A tady Dominikovi budou, nevím, 24 nebo 25. Vyber si. 21 mu budu. Počkej. 21. 21. OK. Takže my jdeme rovnou na to. Tati, Co mám uložit? Já bych si dala mleka. kdy půjdu do školky? No, do školky bychom chtěli. V pondělí, jo? Nebo teď? Co je teď? Wednesday, středa, no tak to jdeme. S malou Károu. Kdo chce mít větší zážitek? Já. Já. To je modrý, jsem strašně rád modrou. Děkuji tati. To je můj dobrá barva. A já sedím zase napředu. Já nastavím něco. Já jenom něco nastavím, až se mi to načte teda. Já asi vím, co. No, netěším. Nemůžem. Mně se sekuruje ve svanou do týdne. Jedem. Je. Tady ten barák nemá docela dobrou silnici. Silnici myslíš garáž nebo cestu? Ale je sám trochu nachlazená, jo? Že to takhle lítá. Že? A kolik pro nás přijedeš, tati? Tak, Ale ve 3 hodiny, ještě 2 hodiny a půl. a Pado může jít do školky, když jsou mu 2 roky. Asi ho to nezajímá. To je jedno. Tady někdo taky má ten Game Pass, to je zajímavé. Postýlky, já tam chci vyskočit. A kde? Já fakt. Učitelka. Co to je? Jo, aha. Už vím, co to je. Jsem myslela, že to je nějaká barvína. Dobře. Tak kde je ta učitelka? Já nevím, možná nepřijde od tma. No tak to můžeme mít domů. Už se připrav. Však. Za 5 minut, za 5 sekund už by tady měl být táta. Za 5 minuty. Tento. Tato už by tu měl být. Jo, už jde. Sedím vepředu. Co si mám vyhodit? Ne, já budu sedět vepředu. Já ještě naštěstí mám druhý auto. A co znamená cappuccino, assassino nebo italský brino? Tady ve školce to říkali spolužáci. Víš, Míšo? Já jsem si viděl na jiné to auto. Nice.
Tati, tati, tati. Jestli chcete vidět trošku, sedněte si do zádu. Tati. Koukej, stůj, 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 stůj. A couvej, couvej. Couvej. A stůj, stůj, stůj. A koukej. Kapibara. Co? Tam byla kapibara, tady byla kapibara. Tady, přísahám Bohu, tady byla kapibara. Ty tam je burger. Jedem. Jo. Jo. Pomaličku. To je zobiák. Je čo, borec? Je v pohodě. Je, ten mě lákal do auta, ten borac. Když tak kdyby nás někdo napadnul, tak si vemte zbraně, jo? Vím, že to neumíte, ale no to je jedno. Prostě tam dole, jak je taková tyčka, tam taková prostě páka, tak tu Okay. zmáčkejte a budete střílet. Tati, No, já bych jsem tě potřebovala. Pojď za mnou. ano. Tady si sedni, prosím. A stůj. Ne. A víš, co ještě mám? No. Pudru. Jo, hezky se maluješ. Jo, já na Pojď. Kde je bracha? Děcka, pojďte. Pojď. Kde je bracha? Ano, pojď. Padl spí. Já ho namaluju. Tak já to ukážu tobě, Míšo, pojď. Počkej. Já myslím, že... Dobrý, už jdu. Už jdu. Táta si prd. Tohle je tvoje, jo? Jo. Tak počkej. Uděláme ti výbavu, jo? Ne. Tak. A tak. Ruce vzhůru. Ruce vzhůru. No, no. Pojď. Já něco než...
Takže posilovna, dobře. Jož, já ti ukážu sprinty. Že jak se za mě kouří. Jo, takže. Až moc rychlej jsem. Tati, kam je dává sestra? Budeme hrát na schovku? Jo, tak počkat. Co tady děláte? Střelím ti do hlavy. Dám ti něco. Dobré, já. No. To No dobrý, aspoň to umíš. To pane bože děláte. Furt mě ani nenecháte vyspat. Neptej se, to jsme dělali. Dobré. Pojď. Ne. Já tě potřebuji vzít. A kam mě chceš vzít? Vařím jídlo. Jo. Tak, napečené. Děláme šmudly, ale tady takhle děláme. Až bude tata víc normálně, tak tam zase půjdeme, jo? A naflexíme. Nemusíš se ničeho bát, jo? Tak. Ještě, že mám u sebe ten telefon, aby se mohl zavolat tátovi. Tati, proč? No. Tati, říkám sestra Vera. Ještě, že jsi mi dal ten telefon, že bychom se už neslyšeli. Já se podívám na kamery. Já mám kamery z celého videogame. Jsme pod mostem, my jsme pod mostem tam. Nikde pod mostem, já nevím, kdo to je, já ti pošlu fotku. A jo. Je tam. Pod tím, jak je ta benzínka a ty. Že jo, to Jo, vím. Jedu tam. I kam mě dává, do nějakého kopce. Mě dává do nějakého kopce u benzínky. Neprotí. Co dělá? Nebo vyřeším to. Mě to teda dává úplně... Tady. Já vím lokaci. Pomaly. No tomuhle. Já nevím. Ne, zůstaň tam. A to byste neměla zlobit. Ne, zůstaň tu. Ne. A zase tu Vacek. Dobrý, to zase dělej. Ty bloky.
Jo, a kdybyste věděli, o co se snažím, no tak se snažím, jakože náš táta si trochu loknul, no. A trochu nám vyváděl podobně. No, dobrý, čekám. Tady je východ, už tam běžím. Jo, mám tady východ. No jistě, vy jste tam byli, já už jsem to tam chtěl prozkoumat, ale já myslím si tam tím vozidlem ne to. My jsme byli tam v tom kopci. My jsme byli tam v tom kopci, tam vzadu. No dobrý, vezmi se mi. Ale Pado, ty máš takový ten průkaz na ten lepší tank nespolečného. Já nevím, jaký průkaz? Já jsem jenom dítě. Já žádný průkaz nemám. Na takový ten zlatý. Míšo, no dobrý, přestaň, ještě že tam máš to. Vypitý náboje. Ale já je furt mám. Hlavně do mě nestřílejte, no. Do Když tebe? tam jsou vypitý náboje, takže nikoho nezabiješ. Víš, že já je mám. Já vím, ale to jsou peko. A já za to nemám vesku. Já jdu takhle dát. Díky. Mě nech. Jo, já tebe nechám. Náš táta si trochu loknul. Víš čeho asi. A prosím tě, kam mě bere? A já v tom mám Ne, reální náboje, víš to? Neberu tam. No neber to tam, ti říkám. Michalo. Co tady děláme? Kudy se chodíme? Tady pojď, Pado. Pak se vrátit domů. Ten tank si radši nechám. Jo, za prvý. Nevidím. Tady je něco modrýho. Jo, tam vyjdi tam. A pojď ven. Sedni nahoru. A kde se teda? Mě chtěla určitě do toho poklopu, nebo ty to ovládáš vlastně tam. Spíš to, sedni do toho poklopu zlatýho. Sedni. Okay. Nás může sledovat a uníst tě. Víš co, uděláme takovou pásu. Já se převleču za hračku, nebo prostě za malýho plišáka. No. Ty budeš u mě a já ji potom překvapím s ganou. Okay. Budu tam mlčet s tebou. Tak dobrý, nech to tady. Zamkni si to vozidílko, jo? Dobře. Já tomu, on mi můj kamarád dal takovou aplikaci, to je elektrický tank, takže kdybych chytl o něm, tak vybuchne celý Brookhaven, protože tam je takový, je strašně moc paliva a moc baterky, takže by vybuchl celý Brookhaven. Hej, tady je kapibara na té zastávce. Tak já jdu domů.
tady, doma. Jdu do svého pokojí. Spinka. Taky? Ještě nechoď. Já jsem unavený. Počkej, já ještě nemám udělanou tu past. Tady mám na pokoji. Tady někdo spí. A co jo? Tati, proč je tady nějaká dětská docela velká? Já už jsem udělaný, už mám past. Já Aha, si jenom dělám tak jiný jo. avatar. Já si jdu lehnout na její postel, snad to nebude vadit. Snad si to nevšimne. A kde je? Je tady, nikde. Asi, nevím. Je docela velká ta postel, trochu ta deka je větší, ale nevím. Pojď, já si k tobě lehnu. Tak Já budu tady jako nějaká Račka. se mi zdálo, nebo tady něco bylo? Jo, Jsem to byl si já pod tou postelí. Já si jdu hrát. Opička. Tak pojď. Pojď moje opičko milovaná. Bacha, Míša. Je tady Míša. To kecáš, Byla tam nikdo tam. není. Tam nikdo není. Co Já kecáš? tam jdu. No tak jdi, já půjdu klidně s tebou, ale nikoho jsem tu neviděl. Ukáž? Nikdo tu není. Utekla. Co kecáš? Schovala se. Ale není v mém pokoji. Míša je to Míša. Kde? Bacha si dávej. Nikde nevidím Míšu. Ona asi už ani nebydlí asi v domě. Tak si jdi lehnout, neboj, Míša už asi nebude zlobit. Počkej, pojď si lehnout sem. Já si jdu lehnout sem. A jdi si taky lehnout. Já budu tady u tebe. Ne, to je dobrý, já chci ostávat tě spát. Jo, tak já budu tady. Já chci ostávat tě spát. Tak já budu spát do kuchyně, jo? Kam do kuchyně? Nahoru, jo. Je tady bude jako Račka ležet. Chodí za mnou, nebudete Aby se mi mohlo odbouchnout. Ty to nechápeš. Ale ona utekla určitě z domu. Nemůže být tady, jo, tady jsou všude zbraně. Určitě utekla. Už tady nebude, neboj. Tak, věř mi, tady nikde nebude. Tam je nějaká opička. Tam se něco hýblo. A můžu si jít tak do jo? A teď Nejdřív půjdu dávno do garáži. Víš co, já se vykašlu tady na ten plán. Jo. Míša už určitě není tady doma u nás. Tak, dobrý, zasínám. A jdu spát. Dobrou. Tam Jo, vidíš, Míša, víš? Jaká Míša? Tady je nějaká holka.
to je Míša. Třeba to není Míša, třeba je to jiná malá holka. Je tam Míša. Říkám tady zalezla. Nevím, kde? A Tady někde pojď zalezla. to byla Míša. Tak pro Míšu. A co když to nebude? Musí to furt být jenom Míša. Já vidím svojima očima i tvojíma, ale to je Míša. Ale nemusíš mě hlídat, já to do sebe postarám. Já se jdu bavit tady tím výhledem. No neutíkej. Míšo, která se schovává. Kdyby si nevytáhla tu kanu na mě a nevytáhla ho ven, tak by to bylo jiný. Tak co mám dělat, když ty jsi zdal 3 lahve včera? Jaký lahve, běž tam napít energy drinku. Konečně si dobrá, běž. Koupí nesnažili. Já jdu do školky, tak to měj. Nechceš nás odvést, Míšo, do školky? Jo, Tak jo. Míšo, Pojď jdem do školky, pojď. Já tě vezmu, pojď. Pojď, pusínko. hele, pado. No. Nespomnu, ty máš takový Kamera. Já mu musím napsat, aby... tak ať spawne ten jeep velký, ať spawne ten tu mini limuzínu. Prosím tě. Já mu jdu zavolat. Nebo mu jdu napsat, tak budu. Dobrý, jste tady. Bydlí tady naproti nám. Tak. A přebarvi to prosím tě do bílý. Tak počkej, já ještě zajedu k němu, nebo zajedu do servisu. Tak počkej. Protože... Dobrý, jste tady. Neměli žluto. Jo, to je v pohodě, to je... A proč mluvíš, to umím řídit, no to je jedno. Nasaďte, Mě to... Tak pojď. nasadněte. Jupi, jedem. Vezmeme to trošku opravdem, jo, nebojte se. Tak a tohle z toho videa všechno a já se s váma loučím a ahoj.